třetí variantou živáňské pečeně. V dnešním vaříme letně, vaříme v přírodě venku, krásně na českém venkově, nedaleko Strakonic v Hubenově. A bude to živáňská ze zvěřiny. Já tady mám pěkný kousek z jelena siky. Ten nejprve naložím s jogurtem a kořením. A potom už je to jednoduché, protože všechny ostatní suroviny, tak jak je tady mám, to znamená brambory, česnek, cibuli, cuketa, paprika, trošku bylinek, to všechno dáme dohromady nakrájené na drobné kousky a nakonec všechny ty suroviny pevně uzavřeme do alobalového balíčku a vložíme na grill a pěkně zvolna upečeme. Zvěřinu nakrájím na drobné kousíčky a to je takový můj oblíbený fígl. Promíchám ji se solí, semletým divokým kořením a trochou bílého jogurtu. Ideální je, pokud tohle uděláte den dopředu a necháte maso takhle pěkně uležet, tak ta zvěřina skřehne a je měkounká, šťavnatá. Takže to je základ a potom už ty další suroviny nakrájejte na pokud možno stejnoměrné kousky. Brambory na drobné plátky, česnek najemno nasekaný, cibule běžně nakrájená, můžou být i větší kousíčky, papriky a cukety zase stejnoměrně, ať už jsou to nudličky nebo čtverečky, tak jak se vám to bude líbit. A do toho všeho přidáme ještě snítku tymiánu a snítku rozmarínu. Zase to všechno, tuhle tu směs, lehonce jenom osolíme. No a nakonec do ní vmícháme už naložené, předem připravené maso. A teď už přijde na řadu přítel alobal. Sem na něj vlastně naneseme tu první nebo další a další část té směsi, kterou máme připravenou. A já takovéhle balíčky dělám velice rád, nejenom alá živáňská, ale třeba v létě s houbami, jenom rozpečené klobásky, nebo zase to můžete udělat varianta podzimní, kdy se dají brambory a dá se do toho spousta nějakého dobrého uzeného masa a rozpečete to krásně. Teď množství, vždycky tak stejné množství do toho balíčku a teď vlastně ten balíček takhle úplně jednoduše přeložím. A první, co udělám, tak vlastně ten okraj takhle pěkně jenom přeložím přes sebe. To je základ, ale ještě ten balíček není vlastně dobře zavařený, dobře spojený. A teď nastává taková ta důležitá část, že vy takhle pečlivě, opravdu to jakoby úplně zbuchlám, umačkám, opravdu natvrdo k sobě, ten silný alobal, na grilování vhodný, tak je na to přímo stvořený, že tady mi vznikne takový pevný okraj, který dokonale ten balíček uzavře. Takže při tom pečení se ten balíček takhle parádně nafoukne. Ostatně to za chvilku uvidíte. Tyhle ty krásné balíčky teď dáme péct, ale protože ty budeme dělat opravdu na ostro, pěkně na roštu, tak je potřeba, aby jsme tady v té naší pojízdné, malé, krásné fortelní kuchyňce vyměnili kámen za rošt. To znamená, že kámen posuneme dozadu a ten roštík zase dopředu, protože zepředu od toho ohniště je samozřejmě větší teplo. A trošičku to, jak se říká, oroštujeme. Naklademe balíčky a počítám, že budeme péct tak 5-7 minut z jedné strany a až se nafouknou, tak je otočíme a budeme je dopékat.